Říkal jsem ti, že jsem velmi šťastný, že jsem svobodný a ne. Nepotřebuji další knihy o tom, jak zbalit holku v 10 bodech. Zamračil jsem se na knihu, která se náhle otevřela na mém stole. Vím, že to myslíš dobře, Otisy, ale opravdu jsem v pořádku. Kniha se sama zavřela, jakoby jí smutně položila neviditelná ruka. Všechno, co chci, je zvládnout tuhle noční směnu, abych mohl jít domů a spát. Ale uvítám tvé doporučení knih ohledně péči o kaktusy. V poslední době mě to docela zaujalo. Nabídl jsem a snažil jsem se znít přátelsky, aby Otis nebyl tak zklamaný. Otis byl součástí této knihovny tak dlouho, co si dokážu vzpomenout. Ne všichni duchové jsou totiž... No, Otis mi zachránil život víckrát, než dokážu spočítat. A dlužím mu 1 nebo rovnou 100. Vidíte, problém není poltergeist, ale to, že se mě tahle knihovna snaží zabít. Tedy konkrétně ne mě. Pokouší se totiž zabít každého člověka, který má v této knihovně noční směnu. Tedy alespoň, co je mi známo. Proč prostě nemáte knihovnu otevřenou pouze ve dne, ptáte se. To je v skutku úžasný nápad. Až na jednu maličkost. Tohle je totiž prokletá knihovna, která z mnoha důvodů vyžaduje, aby byla otevřená celý den a celou noc, aby tohle malé město uprostřed ničeho nepotkalo nějaké strašlivé prokletí. Jinými slovy, pokud je tato knihovna otevřená, slouží jako vězení pro různé démony. Funguje na ně jako magnet. Tihle démoni by opravdu rádi, kdyby už nebyli uvězněni tady, a ze všeho nejraději by ovládli a prokleli celé tohle město. A proč je třeba, aby tady byl knihovník? No, někdo se musí ujistit, že okultní knihy spontánně nezmizí nebo nezačnou sami kouzlit. A ano, zkoušeli jsme je spálit nebo skartovat. Zcela neočekávaně skartovačky skartovaly sami sebe. No, je skoro 1 hodina ráno. Řekl jsem do prázdného vzduchu, když u mého stolu začalo zvonit několik budíků, které signalizovaly, že do 1 v noci zbývá 5 minut. Vypnul jsem několik budíků a znovu je nastavil na zítra večer. Opatrnosti totiž není nikdy na zbyt. Dobře, Otisy, začnu s rutinními postupy, řekl jsem, když jsem vyndal ze šuplíku pásku přes oči a nasadil si ji. Zatímco jsem poslepu sáhl po hadříku a lahvičce s čističem povrchů, které jsem vždy používal. Rutinní postupy byl ve skutečnosti seznam pravidel, která se měla dodržovat každou noc. V této práci jsem přežil tak dlouho, protože jsem byl obzvláště nekreativní a velmi dobrý v dodržování pravidel. Takový učitelův oblíbenec, jinak řečeno. Teď už jsem je uměl nazpaměť, ale abych je shrnul, existuje několik pravidel, která jsou aktivní celou noc. A některá pravidla jsou aktivní pouze
určitou dobu. Pravidlo číslo 1. Světlo nad stolem knihovníka by nikdy nemělo být zhasnuto. Žárovku měňte každé 3 měsíce, pokud chcete být opravdu opatrní. Pravidlo číslo 2. Pokud máte pocit strašlivého děsu a pocítíte ruku na svém rameni, mělo by vám pomoci, pokud se napijete vody nebo jiného nápoje. Pravidlo číslo 3. Knihy někdy spadnou z polic na zem a otevřou se. Pokud tyto knihy necháte otevřené příliš dlouho, umožníte démonům kopírovat a kreslit démonické kruhy a provádět různá kouzla, která tyto knihy obsahují. Umístěte je prosím co nejdříve zase na polici. Pravidlo číslo 4. Ujistěte se, že všechny východy z knihovny jsou mezi 18. hodinou večerní a 6. hodinou raní zamčené a zajištěné závorou, aby žádný démon nemohl uniknout. Pravidlo číslo 5. V 1 hodinu ráno až do 2 hodin můžete vidět tmavé postavy, které se na vás dívají skrz okna a skleněné panely. Přestože jsou postavy černé, jejich oči jsou vykulené a podlité krví. Vyhněte se pohledu do jejich očí. Pokud tak neučiníte, mohou tyto bytosti prorazit sklo a dostat se dovnitř. Pravidlo číslo 6. V 1 hodinu budou postavy sledovat, zda pracujete. Mezi doporučené činnosti patří vytírání podlahy nebo stírání prachu z povrchů, abyste dokázali, že knihovna je stále v provozu. Pokud ani jednu z těchto činností neprovedete, stínové postavy se rozruší, což jim může umožnit prorazit sklo a dostat se dovnitř. Pravidlo číslo 7. Ve 2 hodiny ráno můžete s úklidem přestat. Postavy by měly být pryč od oken. Tou dobou se v knihovně objeví nová postava na židli v sekci B. Sedněte si na svou židli a zůstaňte v hale další hodinu. Pokud v kterémkoliv okamžiku postava vstane nebo se na vás podívá, vyvarujte se toho, abyste na postavu promluvili až do 3 hodin ráno, kdyby postava měla zmizet. Neodpovídejte na žádné otázky ani komentáře postavy. Nemluvte sami se sebou ani s nikým jiným. Během této doby nemůžete nosit zavázané oči pro případ, že by se postavy pokoušely ukrást okultní knihy. Pravidlo číslo 8. Čas 3 hodiny ráno je nejnáročnější částí noci. Během této hodiny čarodějnic se mohou objevit různé iluze a halucinace. Je nezbytné, abyste nevykazovali žádné známky strachu a povznesené nálady, pokud je to jen trochu možné. Každá šoková reakce, výraz strachu nebo děsu ve tváři umožní, aby vás různorodá zjevení postupně posedla. Každá chyba usnadní další chybu. Pokud nevydržíte do 5 hodin ráno, bude to mít za následek
nevratnou ztrátu vaší duše. Už bylo skoro na čase, aby se v oknech začaly objevovat postavy. Zjistil jsem, že nejlepší způsob, jak se jim nedívat do očí, je nedívat se na ně vůbec. Také jsem si dvakrát zavázal oči. Nejprve páskem na suchý zip a pak jsem na něj ještě dal jednu z těch nočních masek na spaní. Jednou jsem zakopl a páska z očí se mi strhla z hlavy. A no, řekněme, že už jsem tu chybu nikdy neudělal. Dobré na pravidle číslo 6 je, že ve skutečnosti nemusíte dobře uklízet. Bohatě stačí, když vypadáte zaneprázdněně a ignorujete strašidelné postavy v oknech. Pustil jsem se tedy do úklidu. Náhodně jsem nahmatal poličku s knihami, pak jsem ji nastříkal a začal otírat a snažil jsem se odhadnout, kde je vlhkost. Po několika minutách čištění jsem cítil, jak mě na rameni tlačí nějaká ruka. V minulosti jsem nikdy nedokázal říct, jestli to byla zlomyslná ruka nějakého démona, nebo jestli to byl jen Otis, který mě vždy trošku postrčí, abych nebyl na jednom místě příliš dlouho. Zaslechl jsem nějaké ťukání na sklo. Ignoroval jsem to, postříkal jsem pult a nahodile ho otřel, nejlépe, jak jsem jen dokázal. Klepání bylo stále hlasitější. Nakonec to znělo, jako by něco bušilo pěstí do skla a znělo to, jako by sklo povolilo a rozbilo se. Nicméně jsem to prostě ignoroval, ačkoliv můj přirozený instinkt mě nutil sundat si pásku z očí a zkontrolovat, zda bytosti neprorazily sklo. Byl jsem hodný kluk a dodržoval jsem pravidla. Sotva jsem to slyšel, ale ode dveří se začal línout tichý šepot některých slabík. Stejně jako ťukání, šepot zesílil a požadoval, aby byl vpuštěn dovnitř, dokud se z něj nestaly děsivě hlasité lidské výkřiky, které pronikaly mrtvolným klidem knihovny. Puste mě, prosím! Puste mě, prosím! Byly doby, kdy se moje pošetilá mladší verze posmívala těm hlasům, ale přestal jsem, když po mě jednou hodili židli. Opět jsem nedokázal říct, jestli mě tenkrát Otis bránil udělat něco hloupého, nebo snad moje posměšky dali duchům moc ovlivnit hmotný svět. Z recepce knihovny se ozvala symfonie budíků, která mi řekla, že jsou 2 hodiny ráno. Tato výzva byla o něco těžší, protože spočívala v nutnosti sundat si pásku z očí a sledovat děsivou stínovou postavu, která mohla vstát a mohla s vámi mluvit. Bylo velmi těžké zůstat v klidu, natož zabránit tomu, abyste mluvili nebo vydávali zvuk ústy. Běžel jsem zpět ke stolu. Vytáhl jsem jednu z mnoha šedých rolí lepící pásky, které jsem měl v zásuvce, utrhl jsem velký kus a bezpečně jsem si přelepil ústa. Nejlepší způsob, jak nemluvit, je nebýt schopen mluvit, že? Tímto jsem se jen potřeboval ujistit, že nevydám žádné hrdelní zvuky. Za sebou jsem slyšel, jak se pár stránek převrací
a hučí knihy. Otis si pravděpodobně četl nějakou knihu, když jsem teď na něj nemohl mluvit. Postupem času jsem začal oceňovat tyto jemné zvuky listování stránek, protože mi začaly připadat jako bezpečné a uklidňující. Na židli v sekci B, jako na zavolání, seděla stínová postava, která se dívala před sebe. Jak se máš? Ozvalo se z dálky. Ignoroval jsem to. Vytáhl jsem knižní sérii, kterou jsem měl rozečtenou, snažil jsem se dát si něco, na co bych se mohl soustředit, a nasadil si sluchátka k potlačení hluku. Řekl jsem, jak se máš? Mlčky jsem knihu otočil na místo, kde jsem měl umístěnou záložku, aby mi připomněla, kde jsem v příběhu byl. Jsi extrémně nezdvořilý. Jediné, co musíš udělat, je říct jednoduché ahoj. Hlas té postavy byl stále agresivnější a já jsem ho začínal slyšet i přes sluchátka. Tohle bude dlouhá hodina. Podívej se na mě, sakra! Teď už jsem si uvědomil, že jsem pořád dokola četl tu samou větu. Tak moc jsem se snažil soustředit na další větu a zíral na její slova. Pokud to půjde jako obvykle, postava bude kňučet, prosit, křičet, dokud se neunaví. Mezi mým obličejem a knihou se náhle objevila stínová tvář s jasně bílýma, krví podlitýma očima. Zorničky té bytosti zíraly přímo na mě. Stálo mě veškerou mou vůli, abych nevydal ani hlásku. Moje židle se ale s těžkým žuchnutím převrátila dozadu a já bolestivým nárazem mimovolně zavrčel. Okamžitě mě zaplavila hrůza, jakmile jsem si uvědomil, co jsem udělal. Pak se stalo něco nového. Postavě najednou narostla ústa se znepokojivě dlouhou délkou zubů. Ústa šla od ucha k uchu a usmívala se s takovou intenzitou, že mi to do srdce vhánělo strach. Stuhl jsem, podobně jako srna v záři reflektoru. Když postava viděla můj šokovaný výraz, nabírala na síle a strhla mi sluchátka z hlavy. Dále se pokusila strhnout mi lepící pásku, ale její sevření ještě nebylo dost hmotné, aby to dokázala. Naštěstí jsem se právě včas plácl rukou přes ústa a běžel jsem ke svému stolu. Ignoroval jsem postavu a dal si na pusu další lepící pásku, abych si na obličeji vytvořil obrovské X, které nešlo tak snadno strhnout. Během toho se mě ta postava snažila všelijak v tom zabránit. Najednou mě z ničeho nic praštila dozad kniha o jednorožci a málem jsem z ní zakašlal. Tohle by v skutku bylo mé poslední zakašlání. Když jsem se podíval dolů, viděl jsem obal, který měl na sobě směšně růžové jednorožce a jiskry po celém obalu. Z police spadla další kniha. Tentokrát kniha Kapitán v kalhotech. A pak kniha slovních hříček a otřepaných vtipů. A pak kniha o psích lejnech. Uvědomil jsem si, že to byl Otis,
který se mě snažil odvrátit od mého strachu házením knih s vtipnými nebo směšnými obálkami. Díky bohu za Otise. Fungovalo to. Nakonec jsem se začal usmívat očima nad směšností různých knih, které kolem mě padaly nebo mě trefovaly. Otis, pravděpodobně Poltergeist, přesně nebyl schopen házet věci jemně. Na druhou stranu, když vám jde o život, tak pár ran knihou s radostí přehlédnete. Brzy na to druhá hodina ráno skončila a nastala hodina čarodějnic. Ale tehdy začaly skutečné problémy. Halucinace a iluze nejsou žádný problém, když se vás nemohou dotknout nebo vás zranit. Ale protože jsem porušil pravidlo číslo 7, nevydávat žádné verbální zvuky během času od 2 do 3 hodin ráno, jsem opravdu velice zvědavý, co se stane, když vám vaše noční můra může ublížit. Zde tato creepypasta končí. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Přeji vám všem krásný, strašidelný večer.